pojarý den, fouká vítr. A já se chystám natočit své první videjko. Dneska jsem ještě nemluvil, takže nejsem rozmluvený. Jdu k Honzovi na kole a natočím ti ten průběh cesty. Tak, kapucu. Takhle. Jdu koníčci, ovečka tady je, pojď sem ovečko, pojď sem, pojď sem, ovečko, pojď, ovečko, pojď sem, ovečka jde. Jednou jsem ji tady krmil a některé jedla, některé nejedl, dokáže si vybírat. Čau. Asi nechce. Tak nic, tak tady máš, hop. Už takhle. Nechce, no. Umí si vybírat. Tak zber, ovečku. Začneme v cestě. Takhle si dopáčíme. Pán nějaký mi kouká. Tak. Přijíždíme k nově zakonstruované silnici, na které se už prohání lidé a lidé chodí pro obědy a tedy. Pan bagrista, pan bagrem. Akorát se obávám, že tam bude uzavřen. Čau, Vakatoš. Bagr většího zrůstu. Díry v zemi. No. Přijíždíme k Rusné křižovatce. Halíme. Hop. Tuto cestu znám velmi dobře. Jezdím mi už asi po 1000. Předem, paní. Školka. Poliklinika. A odbočíme.
Tak, přeji jsme na boční cestu, blížíme se k Štěpnickému rybníku. Zde sídlí moje zubařka, zde je dětské hřiště. Rybník je vypuštěný, čerstvě po výlovu. Hop, hop, hop. Tak, už je podzim, listí se barví, zde jenom u listatých stromů samozřejmě, v smrku furt zeleno. A blížíme se pod poštou domů děda Honzy. Tak. Krásných 5 minut cesty. A jsem tady. Tímto se loučím se svým prvním videovlogem. Naschledanou příště.